dát Invel se stala na následující období generálním partnerem Rally Pacero. Startovní číslo 33 a další krásný Poršák, tak to je samozřejmě Petr Nešetil s Jirkou Černochem. Thank you.
já už jsem si myslel, že se toho zvuku nedočkáme, moc jsem se na něj těšil. Petr Nešetřil, Jiří Černoch. Tam mu to vyloženě svědčilo. Ale Petr ukázal, že jinak je hezký festival, což potřebuje dál závodit. Jak mi to bylo? Je to krásný, spousta hezkých emocí a náhradní soubory s jistou výrobcem, protože to moc učili. Jak se Porsche líbilo na těch pošumavských cestičkách? Porsche se tam vyrobili tu užívalo. Trošku jsme měli problém na té jenovické jezdě, kde byly opět velké kamery a tam jsme dostávali opravdu velké rány, ale jinak to byla nádhera. A vítězové třídy 4. Já už to motám. Už mluvím dlouho, Juro, asi omlouvám samozřejmě. GT3. Už tady můžeme přivítat startovní číslo